Tak děkuji za slovo. To je hezké, co tady teď předvádíte ze strany pana Kvítka a pana Krátkurma. To jste na to připraveni teda bezvadně, že chcete v první fázi znedůvěryhodnit Petra Sýkoru těmhle těma blbýma dotazama, který si vlastně s tím tématem vůbec nesouvisí. To za prvé. Za druhé. Pane Malinský, prosím, udržujme aspoň částečně nějakou elementární slušnost tady v tom sále. Teďko mluví pan Malinský, omlouvám se, že jsem vám skočil do řeči, ale nabádám ke kázni a vás prosím o to, abyste vážil své výrazy. Nemusíme poslouchat. Abyste vážil své výrazivo, ne podle jednacího řádu je třeba, aby každý z zastupitelů řekl o své podjatosti či podjatosti. Toto pan Sýkora nesplnil. Pardon, máte slovo. Takže znovu opakuju to, co tady předvádí pan Krampfon a pan Kvítek je natrénováno mimo ten problém. Ten problém je o tom, že areál Mikulova před x lety, 6-7 lety, dostal do pronájmu společnost Fine for Sport, která se v té nájemní smlouvě, která byla uzavřena mezi Fine for Sport a městskou částí, respektive jeho městskou majetkou, zavázala k tomu, že za prvé ten areál bude provozovat na vlastní náklady a za druhé, že se bude finančně spolupodílet na tom, na vybudování toho areálu. Že jestli si dobře všichni pamatujete, ten areál před těma 8 lety byla prostě škvára, zarostlá škvára, na které se nedalo hrát nic, potažmo fotbal za kterékoliv zázemí. A za to ze strany městské části bylo Time for Sportu umožněno, aby dále podpronajímal ten areál jednotlivým subjektům dle svého uvážení. A zároveň už v té době bylo předmětem té dohody, že prostřednictvím Time for Sportu bude FK Dukla Jižní město mít základnu v tomto areálu na Mikulce a bude ho používat jako své domácí hřiště, řeknu, nebo jako své sídlo. Proto také Time for Sport dneska v tom areálu vlastní, má v majetku, nebo si pronajímá, to bylo přesný, tak si pronajímá to zázemí. Zázemí je Time for Sportu, to zázemí funguje pro potřeby fotbalu, fotbalistů, převážně teda dětí z jižního města, FK Dukla Jižní město, a dále pak pro potřeby dalších podnájmů toho areálu, jako je třeba fotbalové hřiště pro Hans Palku má pocit, nebo pro ty beachové kurty, nebo pro ty tenisové kurty, které tam jsou a podobně. Takže to je zázemí pro ten areál. To je přesně podle té dohody, která tady 7-6 let na jižním městě je a díky čemu ten areál dneska funguje tak, jak funguje. Tak, to za prvé. Za druhé, abych byl tak korektní, tak řeknu velice slušně, že pan Kos nemluví pravdu. Mohl bych použít velice horší slovo a řeknu nemluví pravdu. Budiž jakýkoliv právník zde v sále mi to potvrdí. Ve chvíli, kdy skončí, je ukončena nájemní smlouva, tak jakkoliv podnájemní smlouvy, které uzavíráte nájemce, nebo má uzavřený ten nájemce, samozřejmě pozbývají platnosti. To znamená, že jestliže je dána výpověď Time for Sportu jako provozovatel nebo nájemci tomuto areálu, v tomto případě prostřednictvím městské majetkové, tak končí všechny podnájemní smlouvy, které Time for Sport v tom areálu má uzavřený. Nebavím se o krátkodobých, ale těch dlouhodobých. Bavím se o smlouvě, o podnájemní smlouvě, kterou tady zmiňoval Petr Sýkora. To znamená smlouva o tom, že Dukla Jižní město, která je zpřízněna, to všichni vědí, je zpřízněna se společností Time for Sport, evidentně od začátku. Od začátku to je i deklarováno, těch 7 let to všichni vědí. A Time for Sport umožňuje Dukle Praha ten areál používat. Dle potřeb FK Dukla Praha, Jižní město, pardon, FK Dukla Jižní město. Zároveň, a já prohlašuji, že nejsem ani v FK Dukla Jižní město, ani v Time for Sportu, ani v žádné jiné organizaci nějakým způsobem zainteresován, ale vím, samozřejmě z titulu posledních 7 let, že Time for Sport podporuje FK Dukla Jižní město v té činnosti. To znamená, jestliže Time for Sport platí jihoměstské majetkové struktury Praze 11 nějaký nájem, dejme tomu ve výši 100, tak není to tak, že Dukla Jižní město platí
Time for Sportu 100, ona platí samozřejmě méně. Protože ten Time for Sport, ano, na provozu toho areálu má nějaký hospodářský výsledek. Spojuje dva. Spojuje dva. Děkuji. A ve chvíli, kdy jste dali výpověď Time for Sportu, tak jste samozřejmě věděli, že dáváte výpověď FK Dukla Jižní město. A jde o to, aby tam Dukla Jižní město prostě nebyla. A to, co říkal, pan Kos, že bude mít možnost Dukla Jižní město ten areál používat stejně jako všichni. No tak nastane situace, samozřejmě nastane situace, kde k ní míříte, že FK Dukla Jižní město si ten, tu plochu toho hřiště bude moci pronajmout stejně jako třeba kdokoliv jiný, třeba řekněme té jako Radice, od úterka do středy, od úterka od 4 do 6 na 2 hodiny. Ale to je to, co samozřejmě Dukla Jižní město nechce, protože jak jsem říkal, tak tam má své zázemí, své sídlo, má tam šatny, ty děti tam mají své pomůcky, trenéři tam mají své pomůcky a to je prostě centrála FK Dukla Jižní město. A když to, vy to vemete tímto způsobem, tak samozřejmě jako skončí, protože nemá to zázemí. Je, bude standardním jiným nájemcem na 2 hodiny, 4 hodiny týdně. A o to se jedná. A jedná se o to, že by se, jelikož je to, kdybyste to chtěli opravdu řešit, tak uděláte nejdřív, připravíte výběrové řízení a řeknete, tak my máme takový zájem, že Time for Sport se nám nelíbí, tak bude pryč, ale ještě předtím, než dáme výpověď, tak připravíme výběrové řízení na nájemce nebo provozovatele toho areálu, tak, aby to bylo časově všechno v pořádku, aby to věcelo, aby se každý mohl přihlásit. A Dukla Jižní město by se do toho samozřejmě přihlásila, tak, aby kontinuálně mohla pokračovat v tom užívání toho areálu. Ale to byste neudělali, vy jste ještě úplně jako divně, jste kvůli tomu svolili mimořádnou radu, ještě ke všemu v pátek, to úplně nestandardně, netransparentně, jste tady rozhodovali o něčem, co prostě nebylo potřeba takhle řešit. A nedáváte těm dětem nebo těm fotbalistům, těm dětem prostě nedáváte možnost, aby na to nějakým způsobem reagovali. Takže já vás vyzývám, abyste stáhli tu výpověď, abyste se revokovali tu výpověď Time for Sport, dali dostatečný čas na to, abyste s Duklou Jižní město prodiskutovali, jakým způsobem, za jakých podmínek bude Dukla Jižní město moci používat ten areál v režimu, který používá dnes. Takže revokace toho usnesení, příprava nového stavu a potom může být tak, že Time for Sport tam nebude a bude tam prostě pouze jenom Dukla Jižní město, která znovu opakuje, tam prostě má sídlo zázemí a má tam 250 dětí, které tam každý den hrajou. Další do diskuze pan Korbel.